Vítejte na HD+, začíná Travel Žurnál. Africký kontinent nás láká svou exotičností. Většina z nás zná barevné obrázky fotogenické krajiny i jejich obyvatel, ale jak se v ní skutečně žije? A především, jak se žije těm, které dávají tomuto kontinentu život? O Africe, očima žen, o jejich radostech, touhách, ale bohužel i velké bolesti, se s námi dnes přišla podělit cestovatelka, fotografka, šéfredaktorka časopisu Lidé a země a také zakladatelka občanského sdružení Femisféra, paní Lenka Klicperová. Dobrý den, já vás tady vítám. Pro diváky jako ilustrace hned na začátek premiéra traileru nového českého dokumentu. V začátku by mě zajímalo, jak vznikla vůbec ta vaše vášeň pro cestování a hlavně pro cestování do Afriky, protože vy jste navštívila více než 10 afrických zemí. Tak asi kořeny to má nepochybně v mém dětství, kdy jsem od malička ráda čítala dobrodružné knížky, které samozřejmě častokrát se odehrávaly v Africe. Tak tam si myslím, že to mělo nějaký základ, ke kterému posléze teda můj život nějak směřoval k té Africe. A já jsem se do Afriky dostala poprvé v roce 2006, kdy jsem tam jela jako novinářský doprovod tehdejšího ministra zahraničí Svobody. A moje první země, kterou jsem navštívila, byla Angola, což celkem je země pramálo turistická a poměrně drsná. A já už v té době, kdy jsem vystupovala na tu africkou půdu, tak to bylo pro mě nějaké splnění toho dětského snu. A už v té době, možná to zní trošku nadnesedně, ale už jsem trošku cítila, že to nebude moje poslední cesta, že se do Afriky budu vracet. A jela jste tam už v té době dokumentovat nějaké místní problémy nebo spíš vyloženě jako ten doprovod? Tehdy jsem byla hlavně zvědavá, jak vlastně budu snášet tu africkou realitu, jak snesu pohled na život třeba ve slamu, což pro mnohé lidi není úplně něco příjemného.
Takže neměla jsem žádný přesný plán, co tam budu dělat. Ono to taky nejde, když jedete jako doprovod ministra, tak máte trošku svázané ruce. Ale ta Afrika mě tak nadchla, pohltila, že jsem se pak začala do ní vracet a začala jsem se právě orientovat na problematiku, která se týká žen, dětí a hlavně teda žen. Takže jak přesně vznikl ten nápad založit občanské sdružení? Femisféra se zabývá právě životem žen v Africe nebo ve třetím světě? Nápad vznikl tak, že jsem hledala někoho, kdo by se mnou byl ochoten odjet do Konga, které jsem si vyhlédla jako takový cíl, jako věc, která podle mě byla strašně důležitá zdokumentovat a představit i tady českým divákům a čtenářům. Šlo tedy o problematiku znásilňování ve válečné zóně ve východním Kongu. No a hledala jsem, kdo by tam se mnou jel, protože samozřejmě je to válečná zóna, člověk tam úplně nechce pobíhat, poprale se sám. Tak se mi podařilo se skontaktovat s kolegyní Olgou Šilhovou. No a říkali jsme si, že v podstatě tím Kongem by to nemuselo skončit a že bychom takhle mohli pokračovat a dokumentovat i další věci, které se dějí v Africe. No a to už byl jenom krůček k tomu založit občanské sdružení Femisféra, které má právě za úkol dokumentovat problematiku třetího světa, zejména teda problémy žen a dětí. Možná někteří naši diváci ani netuší, že v Kongu dochází k nějakému ozbrojenému nebo válečnému konfliktu. Co se tam tedy děje? Myslím si, že to určitě mnozí netuší, protože to je jeden z nejzapomenutějších konfliktů poslední doby. Je to válka, která stála už několik milionů životů, kolik přesně se úplně neví, protože těžko můžete po někom chtít, aby vyšel ty mrtvé tam počítat. Odehrává se v neprostupných pralesích, které jsou rejdištěm různých band, ať už to jsou rebelové, hutuové, kteří přišli po genocidě z Rwandy, anebo skupinky obyčejných banditů, kteří se na té válce snaží samozřejmě nějakým způsobem obohatit. Takže je to konflikt, který je poměrně velmi nepřehledný. Spoustě lidem vyhovuje, že zkrátka se na tom území dá pašovat, dají se tam těžit na černo strategické suroviny, zajímavé komodity, jako je zlato, diamanty nebo koltan. A dá se to potom poměrně za asi levné peníze v uvozovkách vyvážet do dalších afrických zemí a z těch potom samozřejmě do Evropy a do západního světa, který potřebuje strašné množství koltanu, protože koltan všichni používáme denně, ačkoliv si to mnozí z nás neuvědomují, je součástí mobilních telefonů, notebooků, všude, kde potřebujete v baterii udržet napětí, tak tam musí být přidaný koltan. A bohužel 80% světových zásob koltanu se nachází právě na území východního Konga. To znamená, že každým svým například telefonátem z mobilního telefonu tak trošičku přispíváme k tomu boji. Je to tedy boj o ty území, o ty naleziště? No určitě, já bych to ale takhle neformulovala, protože nemůžeme chtít po lidech, aby přestali využívat techniku, na které v podstatě stojí západní civilizace. Spíš asi je potřeba stanovit nějaká pravidla té těžby a trošku se zabývat vlastně tím, co se tam děje, což je dneska trošku skryto a samozřejmě velké firmy, které ten koltan používají, tak od toho dávají ruce pryč a nehlásí se k tomu, že právě jejich koltan pochází z Konga. Mělo by se asi na to víc upozorňovat a zprůhlednit tam tu těžbu a ukončit válku samozřejmě v ideálním případě. A když se řekne válka nebo ozbrojený konflikt, tak většinou si představíme tedy souboj mužů, pravděpodobně ozbrojených. A jakou roli v tom hrají ty ženy? Proč tam dochází k tak brutálnímu zacházení s nimi, ale i s dětmi? To je právě to, co je nejtragičtější na všech válkách, že většinou začnou muži, ale ti, kteří v nich trpí nejvíc, jsou právě ženy a děti. To se přesně projevuje i v Kongu, kde dochází k obrovskému a skutečně masivnímu znásilňování žen, které samozřejmě obývají vesnice v pralese. A pokud tou vesnicí prochází jakákoliv ozbrojená banda, ať už to jsou vládní vojáci, ať už to jsou vojáci nebo respektive bandité, hutuové, nebo další ozbrojené jednotky jako LRA, Lord's Resistance Army, což je taková nechvalně proslulá armáda, tak všechny tady ty vojenské skupiny zanechávají za sebou v uvozovkách stopy v těch vesnicích v podobě zavražděných vesničanů, znásilněných žen, ale bohužel teda i dětí. Setkala jsem se tam s
strašnými případy, neuvěřitelnými, znásilnění půlroční holčičky, znásilnění dvouletý holčičky, žádný prostě výjimečný případ to tam není. Takže bohužel tohle se projevuje na tom životě těch normálních vesničanů ve válečné zóně naprosto příšerným způsobem, že souvisí to také s nedostatkem jídla, protože lidé, kteří nemají klid na pěstování plodin, tak samozřejmě trpí hlady jejich děti. Takže je to prostě obrovský spojitý kruh velkých problémů, které se vlastně na tomhletom území strašně rychle kumulí na sebe. Někteří významní evropští představitelé právě to znásilňování označili i jako přímo válečnou zbraň. Proč? Jak se to tedy projevuje dál v těch životech, kromě toho, že samozřejmě ten člověk, ty ženy mají traumata? V Kongu a i v dalších afrických zemích je to většinou tak, že žena je ta, která se musí postarat o chod rodiny. Musí zabezpečit jídlo jak pro děti, tak pro manžela. Musí se o něj vlastně kompletně postarat. Většina afrických mužů, tak jak jsem je poznala třeba já v těch vesnicích, na venkově, v pralesích, v pouštích, tak té práce upřímně řečeno moc nezastanou. Právě proto mají ženy, v případě, že jim to dovoluje jejich náboženství a tak dále, tak mají i několik žen, právě z toho důvodu, aby se o ně kompletně postarali. A všechny ty vojenské skupiny, které prochází tím územím východního Konga nebo tam nějakým způsobem žijí, tak tohle to chápou a vědí, že pokud zničí ženu jako nositelku toho, já nevím, jídla, zabezpečení vlastně toho vlastně holého rodiny. Živobytí, tak v podstatě si vyčistí jaksi prostor pro svoje působení. Oni také dokáží kalkulovat s tím, že pokud je žena znásilněná v té vesnici v Kongu, v pralese, tak to pro ní znamená obrovské společenské stigma. Ona je vyobcována ze společnosti, pokud se to provalí, tak její spolu soukmenovkyně ji prostě vyženou, i ty ženy samotné se na tom podílejí, ačkoliv teda vědí, že druhý den se to může týkat jich samotných. A ta žena v podstatě nemá moc šancí, jak sama v tom pralese přežít. Takže tyhle ty ženy přežívají někde třeba u silnic, protože silnice jsou takové jako bezpečnější tepny, které procházejí tím pralesem a tam oni cítí, že ta možnost toho přepadení a zabití je trošičku menší. Ale samozřejmě naráží na to, že nemají jídlo, nedokážou zabezpečit potraviny pro svoje děti a jejich konec je většinou velmi smutný a velmi rychlý. To znamená, že nejdřív je zavrhne ten vlastní muž, protože je pro něj zřejmě už nějakým způsobem nečistá podle náboženských představ. Potom ji vyženou z vesnice a třeba k původní rodině už se nemůže vrátit. Většinou je to opravdu společenské stigma na všechny strany, počínaje tedy manželem, který, nemyslím si, že by to bylo až tak náboženské důvody, je to prostě taková společenská praxe, řekněme. Muž zkrátka nechce mít u sebe znásilněnou ženu, jednoduchý způsob, jak se jí zbavit, že jí vyžene. Rodina jí většinou nepomůže, protože každá z těch rodin má problémy, jak uživit sama sebe a taková žena je v podstatě další hladový krk a to v Kongu moc tam nefunguje, taková ta společenská sounáležitost, kde si jako lidé opravdu pomáhají. Je to zkrátka pochopitelný, protože když nemáte sám dost pro sebe, tak těžko dáte někomu dalšímu, co nemáte. A existuje vůbec nějaká naděje tedy pro tyhle ženy? Možná i to vaše sdružení bylo zakládáno na tom? No, ono je to hrozně komplikované. V podstatě jediná naděje pro ně je, že skončí válka, že skutečně teda konžská vláda udělá v těch dvou provinciích, což je severní a jižní Kivu, pořádek, že se ten region vyčistí od těch band vojenských skupin různých. No a do té doby se pro ně dá strašně málo co dělat, protože je tam i málo organizací, které by pro ně nějakým způsobem pracovaly, protože skutečně prvotní je ten bezpečnostní problém. Oni riskují každý ten humanitární pracovník, který tam jede, byť dělat třeba jenom nějaký assessment, tak je to velmi riskantní, o život může přijít téměř kdykoliv. Takže se tam nedá budovat nějaká třeba mise, která velká, která by jim pomáhala. Že neexistuje žádná organizace, která by mohla zajistit ochranu? Ani místní vláda, ani třeba
mezinárodní společenství. Místní vláda naopak vůbec nefunguje, protože jednou z těch vojenských skupin, které tam ty vesnice rabují, stejně jako ti rebelové, jsou právě vládní vojáci. Tam je problém, že oni nedostávají zaplaceno. Jejich plat bývá většinou tak $30 na měsíc, což skutečně není moc. A navíc oni ty peníze ani často nedostanou, že se jim ten žolc jim spožďuje. A oni se o sebe musí postarat v tom pralese sami. Čili první, co udělají, jdou vykrást vesničany. Přitom samozřejmě taky dochází ke znásilňování. Takže v podstatě teď se to v poslední době vyrovnalo, že zhruba polovinu těch znásilnění na východě Konga už opravdu působí vládní vojáci, což je paradox, jsou to lidé, kteří by je měli chránit. To zní jako skutečně beznadějná situace. Jak se tam potom člověk cítí, když vy se tam vydáte? Beznadějně. To musím říct, že skutečně tam málo kdy vidíte nějaký světlý bod, ze kterého by se člověk radoval, že se něco podařilo, že se něco daří tam zlepšovat. Je to zatím země, skoro bych řekla, prokletá a zatím se tam v podstatě od toho roku 2008, kdy já jsem tam byla poprvé, tak se nic moc zásadního nezměnilo, naopak možná ta situace se zhoršuje. Já mám na mysli i vlastní bezpečnost, jestli jste někdy měla důvod obávat se o svůj život. No, to záleží na úhlu pohledu, protože já když trávím nějaký čas ve vesnici v pralese, tak většinou už to ten samotný fakt, že tam člověk přijede a nějakou dobu, minimálně třeba týden tam žije, tak už to samo o sobě je nebezpečí, protože ty hutuské milice se třeba pohybují, já nevím, kilometr za tou vesnicí v pralese. Takže vy nikdy nemáte jistotu, že ti vojáci nepřepadnou zrovna tu vesnici, ve které se právě nacházíte. Takže už jako tohle samozřejmě je riziko. Na druhou stranu, ale zase to je zkrátka fakt a s tím tam vždycky jedu. Může vám na tím člověk moc přemýšlet. A může vám určitou výhodu poskytnout třeba to, že jste Evropanka nebo Běloška? To si myslím, že právě naopak, protože jsem pro ně vítaná kořist a cíl zase k obohacení. A naopak právě my, když jsme tam byli poprvé v Kongu s kolegyní Olgou Šilhovou, tak jsme v tom pralese skutečně mohli zůstat jenom týden, což bylo tak jako už na hraně, protože potom se v tom pralese se strašně rychle rozšiřují zprávy. To Evropa asi nikdy nepochopí, jak je to možný. Ale samozřejmě dostane se echo k banditům, že ve vesnici té a té se právě združují dvě bílé ženy. Takže to je už jako návod pro ně, aby si pro nás přišli a okradli nás a samozřejmě asi taky zabili. To asi bychom nemohli čekat nějakou milost velkou. Takže potřeba mít dobré informátory a velkou dávku štěstí. Spíš to štěstí, no. Že tam se opravdu moc nedá počítat s tím, že by někdo měl nějaké přesné informace, co která ta vojenská skupina dělá, kam se přesunuje, to prostě nikdo neví. Vaším dalším velkým tématem je Kenya, Samburové a ženská obřízka, což tedy mi trošičku zní možná jako z bláta do louže, nebo dá se v této oblasti podnikat něco víc, pomáhat nějakým způsobem. Co to vůbec je ta ženská obřízka, proč se praktikuje? Ženská obřízka je nesmírně zajímavé téma. Už jenom ten fakt, že pořád v 21. století přežívá, je něco fascinujícího. Já jsem na tenhle projekt zase odjela právě s kolegyní Olgou Šilhovou z Femisféry a pracovali jsme v severní Keni, což jsou oblasti poměrně málo navštěvované turisty. Většina těch turistů zůstává v té jižnější části, kde je většina národních parků. Lidé tam jezdí na safari a tam většinou nevidí nějaký extrémní bezpečnostní problém nikde. Na tom severu je to maličko jiné, ale pořád oproti Kongu je to samozřejmě celkem bezpečná země, kde jako může dojít k nějakému přepadení, to ano, ale už to není válečná zóna. A pro mě to bylo strašně zajímavé v tom, že my jsme se dostali do vesnice, která nás přijala naprosto s otevřenou náručí jako přítelkyně, jako kamarádky. A my jsme žili přímo ve vesnici, kde jsme měli v podstatě od rána do večera šanci bavit se s těmi ženami. Rozebírali jsme obřízku horem dolem, opravdu nemluvili jsme o ničím jiném než o obřízce, o sexu, o rození dětí, o takovýchhle tématech. Je to strašně zajímalo, protože my jsme jim dali i prostor, aby se ptali nás, zase co je zajímá, aby to nebyla jenom jednostranný výslech, ale aby jsme si opravdu povídali a navázali nějaký ten dialog. A když se osmělili, tak začali
znám klást jako otázky, který kolikrát mě úplně vyvedly z konceptu, protože jsem nevěděla, jak na to odpovědět. A ptali se na věci, které jsou pro nás samozřejmé, takže potom se strašně obtížně hledá to vysvětlení. Ještě takové, aby ho oni pochopili, protože zase člověk musí přemýšlet, že to jsou většinou ženy, které neupustily nikdy tu svoji jednu vesnici, ve které žijí, nedostali se ani do města nejbližšího, které je třeba nějakých 50 kilometrů odtamtaď. Co vás třeba překvapilo nejvíc? Nějaký dotaz, jestli se vzpomínáte? Mě strašně pobavila předačka vesnice, kde jsme bydleli, vesnice Nangira. Byla nesmírně inteligentní žena, to prostě poznáte, ona skutečně měla za ušima, byla chytrá, ačkoliv nikdy nechodila do školy. A jednou mi tak říkala, víš, já už si myslím, jak vy bílí to máte. Vy máte někde v Evropě velkou stodolu a ta je plná peněz. A vy z té stodoly taháte ty peníze a jste strašně bohatý. Já jsem se tomu strašně smála, snažila jsem se jí to vysvětlit, že teda to není jen tak, že skutečně jako stodola nestačí, že se musí pracovat a že člověk musí pracovat poměrně tvrdě, aby měl tolik peněz, aby si mohl dovolit výlet do Afriky. Ale pak, když jsem na tom přemýšlela, tak ona vlastně měla pravdu. Ona si prostě z tu stodolu, to, co máme my v bance, tak ona si představuje, jako, že to je stodola. Ale v podstatě že to není vlastně tak od věci, ta její myšlenka. Já jsem myslela spíš nějaké dotazy třeba, co se týkají soužití partnerského. Ptali se samozřejmě na to, jestli je u nás povolená nevěra, jak je to možný, že můžeme odjet na takhle dlouhou dobu od svých manželů a jak to, že nás pustí a jak to, že se u nás neobřezává. Vůbec nemohli pochopit, že vlastně žijeme bez té obřízky. A ty diskuze byly strašně zajímavé i pro nás, i vlastně tím, jaké dotazy ty ženy kladly, tak to hodně vypovídalo o tom, v jakém stavu je ta samburská společnost dneska. A oni jsou s tím stavem, že se zkrátka obřízka provádí už samozřejmě srozuměné, ale smířené, nebo snaží se proti tomu něco dělat? Jak se na to dívají? Smířené bych neřekla. Oni jsou dnes v situaci, že obřízku dělají, protože je k tomu tlačí společenský úzus, tradice, kterou oni musí dodržovat a většinou po nich obřízku vyžadují muži. Ať už teda manželé, nebo potenciální manželé, kteří by si je měli vzít, nebo stařešinové rodu, kteří všichni trvají na tom, že ta tradice musí se v ní pokračovat. Takže ženy k tomu nutí paradoxně muži. Není to tak, že by ženy samotné na tom trvaly, i když se často dějí případy, kdy třeba matka obřeže dceru. Ale ne proto, že by v tom spatřovala nějaký zvláštní potěšení, ale protože ví, že ta dcera by prostě v té společnosti neuspěla, neměla by šanci na normální život jako neobřezená. Takže obřízka je tam rozšířená, já jsem se tam nepotkala s neobřezanou ženou, všechny samburské dívky podstupují obřízku, ale na druhou stranu musím říct, že tam jistá naděje do budoucna je. Protože oni třeba tu obřízku se dneska snaží dělat trošku šetrněji. Dřív samburové praktikovali úplnou obřízku, při níž teda docházelo k amputaci malých i velkých stydkých pysků i klitorisu. Dneska už to eliminovali většinou jenom na ten klitoris, takže se uřezává vlastně jenom ten klitoris v úvozovkách jenom. Samozřejmě to i tahle ta menší forma obřízky je nesmírně bolestivá a má potom samozřejmě dopady na zdraví ženy a následné třeba porody, že obrovské problémy při porodech mají. Takže se to uvědomují, co to sebou nese potom dál v životě. Ano, uvědomují si to, ale to nejde s tím nic dělat vlastně hned teď. Je to strašně dlouhodobý proces, který může trvat ještě dalších, já nevím, třeba minimálně 100 let, než zjistí, že třeba by se dala obřízka dělat jenom symbolicky. Ale už pozitivní moment je v tom, že o tom přemýšlí a že už mají tu myšlenku, že by to možná šlo dělat jinak. To je pro mě teda obrovský pokrok. Posun. A měla jste možnost o tomto tématu mluvit i s muži? Jak se určitě, dívali? Samozřejmě to jsme si nemohli odpustit, aby člověk měl samozřejmě ten názor utvořený oběma stranami. Bavila jsem se jak teda s muži z vesnic, což jsou teda morani, bojovníci, a tak také se vzdělaným samburským mužem, který odešel do Nairobi, kde vystudoval univerzitu. A v podstatě ten jejich názor byl
podstatě shodný. Je to tradice, musí se to dělat a není to jaksi jenom nějaký jako rozmar, ale má to podle nich ten účel, že žena skrze tu bolest, kterou si protrpí, tak se stane dospělou zodpovědnou osobou. Hmm. A bylo zajímavé, že když jsem samozřejmě namítla, že já teda nejsem obřezená taky a připadám si poměrně zodpovědná, tak mi tenhle ten vzdělaný samburský muž řekl, no u vás je to jiné, vy studujete. Takže obřízka rovná se maturita, státnice na vysoké škole a podobně. Otázka, jestli mají ty dívky vůbec možnost, kdyby si mohly vybrat, jestli mohou jít někam studovat? To je samozřejmě iluzorní, takové podmínky tam nejsou. Většina z nich nemá možnost chodit ani do základní školy, natož do střední a na univerzitu, to opravdu je. Nesetkala jsem se tam s takovou ženou. Jedna z nejvzdělanějších byla naše průvodkyně a překladatelka, která se jmenovala Elizabeth, my jsme ji říkali Betinka. A Betinka vystudovala střední školu, což byl naprostý vrchol a myslím si, že vzdělanější ženu jsme tam nemohli najít. Ale měla tedy asi taky dávku štěstí. Určitě, ale obřízku měla provedenou úplně klasickou, jako všechny ostatní dívky. Když se vrátím ještě k těm mužům, četla jsem třeba názory, že by cítili v podstatě odpor nebo nechtěli by mít styk s neobřezanou ženou, ale na druhou stranu třeba u Masajů, kteří se můžou ženit až po době, kdy splní určitou válečnickou to je stejné u samburu. Takže v té době mohou spát s velmi mladými neobřezanými dívkami. Ano. Tak to zní trošičku. Tahle ta společnost není nějak upjatá v tom sexu, abych tak řekla. Tam nejsou nějaká pravidla, že žena musí být pana v době sňatku a tak dále. Oni Afričané k tomu mají takový trošku jiný vztah než možná jiné národy. Takže ten institut Ndito se to jmenuje, což jsou teda ty mladé dívky, které mohou mít sex s těmi morany. Tak tam zkrátka tak je, když ji náhodou přivede do jiného stavu, tak se to řeší tak, že se buď o ní postará, až teda bude moc a ta rodina se s tím smíří, že prostě bude čekat. No a nebo prostě dá rodině, já nevím, krávu, kozu, jak se domluví a tím je to smazáno, vyřízeno a dívka se normálně zase může provdat. Čili před svatbou se monogamie nějak neudržuje. Ne. A ono, ani po té svatbě, upřímně řečeno. No je pravda, že například i ty samburky, o kterých mluvíme, tak mají k tomu sexu takový velmi volný vztah. A i to je vlastně jeden z důvodů, jak to vysvětlují muži pro tu obřízku, že oni chtějí vlastně zamezit tomu volnému sexuálnímu styku těch žen s dalšími muži. No tak končíme docela zajímavě. Já vám moc děkuji za návštěvu i za povídání. Přeju vám hodně úspěchů, ať přinášíte naději teda do všech oblastí, kam se vracíte a šťastné návraty. Děkuji moc. Divákům děkuji za pozornost. Možná jsme vám dali podnět k přemýšlení, ale doufám, že hlavně určitě jste udělali rozhodnutí připojit se k nám i příště.